takže další díl je tu a jsem trochu debil. Tam vlastně jsem si všiml toho můstku, ale nezjistil jsem, jak to spustit. A tady je k tomu taková taky řídící panel, že jo. Přesně tady. Ježiš, neotravujte furt. Super, jo, takže jsem to chtěl dát najednou. Teďka 16.14, cože? Jo, takhle, to jsou poschodí, aha. Ale já jdu nahoru, ne? No. To ukáž. Tak ten muzik to pěkně posrá. Žaludek. To je drama. You have something, Professor.
Co to tady dělá? Tak tento hrzí skočil. Ukázku chci. Wow. No. No. Stage 3 is the final and most deadly element of the Seth colonization strategy. If met with significant and persistent resistance, a Seth incursion force will seek to open an Einstein-Rosen bridge direct to the heart of its parent galaxy. From there, Seth Overhives will deploy their dedicated warrior caste to obliterate any and all obstructions. We've only seen a fraction of what the Seth can do. This is an extinction-level event. The Alpha Seth will keep powering that beam until their entire invasion force is through. We have to shut it. Claire! Claire! Asi umřela. Jo, tak pojdem. Action. A už dostávám. To je trochu mele, jako tadyto. Ale tady chcípnu, to je úplně jasný. Tak, a konec. Ta, a teď jdeme. Není čas vůbec. Ser na to. Psycho, I'm sorry, we don't have much time. We need to find another VTOL now. Psycho, don't you fucking call me that! We have to shut that energy beam down, Psycho, or everyone is going to die. Do you understand me? And what the fuck am I supposed to do about it, eh? I'm Michael Sykes. I'm just a human prophet. I couldn't even save one fucking life, not one! Don't you get it yet? Rash had me pinned back there, kept me locked down because of this damn suit. If you'd been wearing the suit, we'd all be dead. You being human is what saved us. Wow, tak to bylo od srdce. We all human, Psycho. And we all fought. Me, you. Nomad, Jester, all of us, we fought. Not the goddamn nanosuits. Now it's just you and me that's left. We can make a difference. One last mission. Do you think she'd want you to quit now? Level, Vulture 4, we need immediate support! Pilot,
gonna be a slaughter. Too fucking right it is. And I'm gonna be doing the slaughtering. Like you said, boss, I don't need a suit. I don't need tech. Just need bomber, right? Wow. You take out the artillery. I'll bring in the veto. Tak jo, to vyšlo. Jdem na to, typku, jsi back. Tak pojď. To dáme. Na pohodku, dáme kromě nějaké boxíky, to už nechci vidět. Protože je prostě čas tady to nabrat, to je otázky, všechno. Luxus, takže tamhle. Si jdou s náma. Můžu sem? To nějak vyřešit? Jo. Au, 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 au. Dobrý. Je takhle. Co to bude? Tady bude nějaká raketová debilita. Je to úplně jasný. No jistě. A tady to. Jasně, můžeme být to raketomet, anebo... Jasně, takže asi si nechám raketomet. Vida nějaká... Co se hackne, zničit... Vezmová vina a tam ještě... Aha, to je ta věc, který jsem se měl vyhnout. No dobře, ale mě zajímalo, jak se dostanu na ten barák.
No, ne, mám to všechno dobře. Aha, tak to nemůžu. Dobře, tak ještě jednou. Jak jsem se tam dostal? Dobrý. Beru, nechci, o, odstřelovat cíle. Tady to samozřejmě hacknem. Tam je ta rektomet, který chci. Jo, a teď, jak se tam dostane, takže to zapujem. Tak by tady, tak hlubost. Počkej, si ještě možná počet do střelovačku. Uvidíte, že jich odstřelovače máme. Musím se trochu pročistit v odsaď. Objevila tak jakože... Takže to převážilo. Další tabulkovina. To jsou ty miny.
se asi nemělo stát. Jo, dobrý. To šlo. Co jste mi to nechali? Ne. To je ono. Takhle, já jsem to zničil sílou vůle. Dobrý. Aha, prdele. Já jsem nevěděl asi, odkud jsou, ne? Moving to the next AAA. Copy that. We'll hold position. Just give the word. Okay. That's that. Drop should be about. Come on, boss. We should be such a... Aha.
tyhle osopaměti sem. To se chceš ty týku jeden, ty. Tady někde bez munice. Že pojmu dělat tady to. No počítám, že zničit z tak vidu tady tu střeleckou baterii a ukončím. All units, Rebel Vulture Niner is down. We are gonna cook unless we get some backup. Rabbit, this is Romeo India 6, I see baby. Here you're in the area. We're in a big pile of shit here. Any support from you will be welcome. Tam to píšou. Ale v roce. Nevíte, jaká to. Wow. Mm.
To jsem tam zase se dostal, tyva, ale oni nejdou vidět. Oni nejdou vidět, než tam dorazím. Máme jednou chytu ranec úplně. Neukažte. Další. To je. Minomet. Dík za pomoc. Tady. Coming in.
No dobře, tak jo, takže OK, takže... Takže až příště.